Na českobudějovický hřbitov svaté Otýlie vyrazili o víkendu tisíce lidí. Parkoviště bylo plné aut a někteří řidiči hledali složitě volná místa. Návštěvníci hřbitova přinášeli květiny a zapalovali svíčky. Na své blízké vzpomínala i Táňa Milcová. Ta manžela na rodiče, na jeho rodiče. Paní Milcová uctívá památku zesnulých nejen o dušičkách. Na hřbitov chodí dvakrát týdně. O víkendu přinesla čerstvé květiny a zapálila svíčky. Chodím sem od roku 1949, takže mám zkušenosti, co se tu ztrácí. Nekupuje drahé květiny, vázy a lucerny. Za poslední roky se poučila. Některé kovové věci z hrobů zmizely. To já beru, že jsou to lidi, kteří nemají srdce ani cit. Na své blízké nezapomněl ani Zdeněk Němeček. Na hřbitov přišel schrabat listí, uklidit a zapálit svíčky. Vzpomínám na tatínka a na maminku, která nám zemřela vloni. Nápor na hřbitovech přineslo i mírný chaos. Prodejcům květin se zvýšily tržby, lidé nakupovali svíčky a věnce. Mezi hroby se ale pohybovali nejen pozůstalí. Jsou tu určitý existence, které prostě, já nevím, profitují z toho, že jo, kradou, nosí to do kobošrotu. To znamená cínové věci a plechové věci. Budějovická městská policie posílila hlídky na hřbitovech. Na dodržování pořádku dohlíželi ve dne i v noci strážníci se psy. Lidé na hřbitovech to jedině uvítali. Já se domnívám, že prevence je na prvním místě a je v nejlepším pořádku, když tu městská policie je. Možná proto zloději o dušičkách na hřbitovech neřádili. Státní policie neměla hlášené krádeže na hrobech, což se ale v dalších dnech může změnit. Můžeme očekávat, že lidé časem oznámí nějaké krádeže uložených věcí na hřbitově. Pozůstalí to zjistí třeba až při další návštěvě hřbitova. Městská policie bude na místech posledního odpočinku hlídkovat i v následujících týdnech. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.